Obchodní galerie Smetanova v centru Vsetína je největší soukromou investicí v novodobé historii města. Nový multifunkční objekt nabízí prostory pro obchod, restaurace, kavárny, fitness i ubytovací kapacity. Objekt vyniká svou velikostí, strukturou i nevšedně pojatým obvodovým pláštěm, který je tvořen několika typy hliníkových panelů od finské společnosti Ruky. Autorem výtvarného návrhu je architektonické studio Nodum Atelier SRO. S jeho jednatelem a zároveň autorem návrhu, panem inženýrem architektem Lukášem Vavrošem, jsme o vzniku stavby i dalších zajímavostech měli možnost hovořit. V úvodu našeho setkání jsme se jí zeptali, v jakém území je obchodní galerie Smetanova situována. Ten k tomu říká. Prostor pro galerii je vymezen 4 ulicemi, na které galerie v rámci prvního nadzemního podlaží navazuje a jsou zde umístěny vstupy do obchodních pasáží. Kdybych měl popsat zástavbu kolem, tak jde o nesourodou městskou zástavbu, převážně 3 až 4 podlažní bloky, kde v prvním nadzemním podlaží je komerční využití a zbytek je věnováno bytům. Původní využití území před stavbou byla zde velká parkovací plocha a 3podlažní komerční objekt, který investor musel kvůli výstavbě galerie nechat zdemolovat. Stavebně navazujeme hlavně na tzv. Městské podzemní garáže, kde o jeden architektonický celek, který byl ale rozdělen na 2 projekty, a to z důvodu rozdílných investorů. Obě ty části jsou propojeny podzemním parkovištěm v rámci prvního podzemního patra a v rámci prvního nadzemního patra je na tzv. Městskou části vytvořen exteriérový prostor, známý jako náměstí Jarmily Šulákové. Do tohoto prostoru jsme umístili hlavní vstup do Smetanovy obchodní galerie. Dále je zde jednopodlažní objekt s restaurací a kavárnou. Důležitým bodem, který vlastně se objevil v roce 2017 v rámci projektových prací, bylo zafixování pozice podchodu, který měl sloužit pro budoucí rekonstruované vlakové nádraží a dnes je již v provozu. To znamená, v rámci projektu tu pozici jsme v roce 2017 zafixovali. Investorem akce je společnost Valatrans a její majitel a ředitel pan Jaroslav Vala. Chtěl najít smysluplné využití na těchto městských pozemcích, které jsou vlastně v srdci Vsetína, aby byly nějakým způsobem i efektivně využity. Ten koncept a ten projekt se několikrát měnil. Měl se rekonstruovat na začátku jen ten 3podlažní objekt, který se měl zvětšit a mírně zvýšit, ale postupně do projektu vstoupilo město a galerie se celkově vlastně rozrostla na dnešní zastavenou plochu 3400 m2. Když tomu připočítám i městskou část, tak se bavíme o nějakých 5000 m2, což byla celkem výzva, protože se nacházíme v centru města. Důležité bylo pro investora zejména parkování, které v centrech měst nikde není dostatek. V podstatě proto je celé území podsklepeno a jsou tam parkovací plochy. V prvních 2 nadzemních podlažích galerie jsme obsadili obchodní jednotky a 3. podlaží, kde nyní sedíme, je multifunkční. Je zde restaurace s víceúčelovým sálem, 2podlažní fitness, hotelové křídlo, dětský koutek. Takže to 3. patro je tak s více funkcemi. Hlavním materiálem byly hliníkové fasádní kazety od společnosti Ruky. Dá se říct, že jsou provedeny ve 3 stvárněních.
první a to, které zaujímá největší plochu, jsou obdélníkové perforované kazety s pravidelnou perforací a s perforací o stejném průměru. Jsou to ty světle na největší ploše fasády. V rozích a na exponovaných plochách jsme doplnili kazetami s takzvanou art perforací, což je perforace, která má různé průměry otvorů. A pomocí této technologie jsme na fasádu aplikovali stromy s větvemi, siluety stromů, které jsou takovým výrazným fasádním prvkem. Pro podtržení té perforace i celkově těch siluet jsme podkladní konstrukci navrhli v antracitovém odstínu, to znamená ten kontrast posílí výraz té perforace. Třetím druhem kazet, které jsme použili, jsou plnostěné kazety v antracitu, neperforované, které jsme navrhli kolem prosklených částí a kolem vstupu do galerie pro zdůraznění těchto částí. Hliník jako materiál je lehký, to znamená, je to hlavní přednost. Kazety můžete navrhnout i ve větších formátech a i přesto se s nimi dobře pracuje a nezatěžují tolik podkladní konstrukci. Dále bych zmínil to, že vůbec možnost, že jdou perforovat a vytvářet různé siluety a obrazce, je velká výhoda tohoto materiálu. Dále bych zmínil stálost a rovinatost. I po pár letech lze vidět, že ta fasáda je krásně rovná. Nedochází k nějakému vyboulení a k nějakým defektům fasády. A poslední bych asi zmínil hliník a jeho vlastnost nekorodovat oproti oceli například. Od pana Valy jako investora akce mám pozitivní reakce, takže věřím, že spokojený je a že ta naše spolupráce splnila jeho očekávání. Tím, že ten projekt se vyvíjel a měl několik variant velikostí, tak jsem rád, že jsme nakonec zvolili tu a myslím si, že funguje a že dobře zapadla. Jak funkčně, tak provozně. Kdybych měl říct perličku ze stavby, pamatuju si, jak jsme s panem Valou stáli na rohu ulic před rozestavěnou fasádou, kde byl pouze tmavý plech a tmavá podkladní konstrukce před kazetami a právě jsme vzorkovali v kazety. Na mě bylo vlastně určit, jaká bude perforace, jaká bude velikost, jaký bude odstín těch kazet a můžu říct, že to byl celkem oříšek a velká zodpovědnost, protože se jedná o fasádu, která má zhruba 3000 metrů čtverečních a nacházíme se v centru města, takže bylo to celkem zodpovědné a mám naději, že to dopadlo dobře. Obyvatelé se při stavbě obávali toho, že budeme končit tmavým pláštěm těmi sendvičovými panely. Byli jste celkem zděšení. Myslím si, že po stavbě a po kolaudaci při otevření si celkem oddechli. To znamená za mě, za architekta, bych řekl, že s tím návrhem jsem spokojený a jsem rád, že jsme dostali tu příležitost. Věřím a doufám, když to teď tady vidím za provozu, když se procházím obchodními pasážemi a je tam tolik lidí. Galerie je plnohodnotným prvkem centra města a funguje.